vlastně měl muzikál v hlavě dávno, úplně jiný než tenhle ten. Vlastně měl být dělený na písničku Přiletí k nám, na kterou je poslední videoklip, co jsme měli, jako jo, co se může každý podívat na YouTube, Přiletí k nám. Ale ten je daleko náročnější na efekty a na všechno ostatní než tenhle ten a pořád už je to vlastně skoro 2 roky od toho, kdy to, ten promoklip na něho proběhl, tak jsem si říkal, že musím aspoň udělat teď něco, aby se něco hnulo, takže jsem si zvolil tohleto téma. Dal jsem tam 1/3 písniček, které už vyšly třeba na desce, nebo které jsme hráli. Dá se říct, že zbytek jsem domyslel a něco jsme málo převzali. Který byly jenom pro tenhle ten muzikál je Příchod lásky, co zpívala Maruška Martinovi, Satan nebo Pán pekel. Ještě se zmíním teda Děti pláčou, to byla moje první písnička v životě, kterou jsem vlastně nikdy na žádném CDčku nepreferoval nebo neměl a furt jsem si ji tak nějak šetřil, jako jo, tak tady dneska zazněla. I když nebyla přímo pro tenhle ten muzikál, ale je to moje první písnička v mý kariéře. Nové ráno, nebo Nový ráno, to je pro tenhle ten muzikál. A Aleluja je pro tento muzikál, co na nás zkoušíš Herodes, tu i pro tento muzikál Herodes, taky pro tento muzikál. Grál je pro jiný muzikál, ale použili jsme ho tady. Vidí nahoru bílou, to je pro tento muzikál, ten jste mohli slyšet na Proglasu nebo na Černý hoře, teď vlastně v tom PR-ku. Gabriel Marie a Siréna, to má pracovní název, to vlastně ani nemá ještě název jako takové, to bylo Ukamenování Marušky, tak to jsou vlastně písničky, které byly pro ten muzikál. Jen vítěz tiskne pravdu svou, tu skutečnou a ne svatou, odpí moc a slávu hned. Jak se spolupracovalo s muzikantama různých stylů? Ty jsi vlastně sehnal dohromady rockový zpěváky, písničkáře, zpěváka, který evidentně má v metalu něco naspívaný. Jak se spolupracovalo těmhletěm lidem, jak se dávali dohromady různý styly? Velice dobře, musím stejně poděkovat Pánu Bohu nahoře, protože já jsem skoro nikoho nevybíral a prostě se to všechno dělalo samo. Opravdu přicházeli, nebo jsem si vytipoval někoho, zeptal jsem se ho na to, co chci a on šel, protože byl nadšený a že se mu to líbilo. Jo. Opravdu všechno zapadalo tak nějak do sebe a já jsem tomu nechával i projev, aby si každý nechal. Ten Jirka byl výborný na to, že mohl občas to opepřit to, že je jenom jako písničkář nebo jako šašek a tak dále, že jo, oproti těm ostatním klukům a musím je všechny pochválit, protože oni se nechali vést mnou. Jo, to znamená, že opravdu, když jsem nechtěl nějaký jejich mores nebo tak, tak se snažili to neudělat. Jo? Takže ta spolupráce jako taková byla naprosto perfektní. Nemusel jsem nikoho přetláčet, což se nestává. Jako jo? Kor třeba s profesionálama to dost dobře nejde. Jako jo? Opravdu byli pokorní, velmi pokorní. S profesionály se často stává, že se věc přetváří a vlastně vzniká ještě podle těch herců, podle zpěváků na pódiu nebo na zkouškách. Bylo to podle tvých not, anebo se potom spousta ještě věcí dotvořila během zkoušek? Jak to vznikalo? Bylo všecko dohromady, protože něco nabídli, to nový, tak jak to má být, že nabídne něco novýho nebo něco lepšího a nechá mi právě co třeba, beta. Nechá mi co právě. Třeba konkrétně? Například Jirka Hurych si okamžitě napsal další sloky. K Šaškovi, přesně tak, jako jo. Porodit má ve stáji syna nového krále z rodu Davidova.
Tenhle příběh pohnul světem tak jako nikdy žádný, tak poslouchejte, co vyprávím. Tenhle příběh pohnul světem a otevřel nám brány pro moje, tvoje, naše spasení. Tak pojďme si všichni společně zpívat, co budeme v tom našem příběhu hrát, že panna porodit má ve stáji syna nového krále z rodu Davidova. Některý z těch písniček, zvlášť písnička o nenarozeným zavražděným dítěti, nebyla písnička pro jakýkoliv publikum, ale byla písnička poměrně angažovaná, takže u tohohle toho člověk vlastně musí o takovýchto věcech přemýšlet. To určitě. Je pravda, že to má, ta písnička má odezvy, rozhodně provokuje nebo oslovuje a líbí se i těm, kteří si ji třeba poslali a řekli, to mě vůbec ani nepouštěj, protože se tam ty matky třeba najdou, ale stejně řeknou, že je to dobrý. Takže tak. Jako potěší to? Jo, určitě. Určitě ano. Že dva dny jsem si myslel, že je to moje poslední vystoupení a že prostě se odstěhuju z Lanškrouna. Změnil jsi název? To ještě uvidíme, to ještě podle druhých dojmů až teprve.